Také jste slyšeli tu zaručenou zprávu? V mototechně Prí už začaly prodávat nové favority za 110 nebo za 120 tisíc. Vzal jsem tedy telefon a ptal se v Praze, Brně i Liberci. Nikde však nemají a dosud neměli, ani za 130 tisíc. Už je to tak, objevila se nová docela obyčejná fáma. Jenomže favoritů jezdí na našich silnicích stále více, dnes je jich asi 500. Výrobcem byly přiděleny jako služební vozy různým institucím a podnikům. Za všechny jmenujme třeba VH je Prago Union, Federální ministerstva financí a zahraničního obchodu, ČSTV, Úřad vlády ČSR, továrny strojírenské techniky a tak dále. Většinu jezdí bez povinného označení na bočních dveřích. Z příslušné vyhlášky sice lze udělit výjimky, ale že by jich bylo téměř 500, tomu nevěřím. Takže až příště zase uvidím favorita a ten bude mít na dveřích nápis třeba čokoládovný Orion nebo jiné firmní označení, budu vědět, že právě tyto podniky plní své povinnosti dané vyhláškou a nehrají do noty zbytečným řečem. Řečeno sportovní terminologií výjimky hrají přesilovou hru. Favoritů zatím není mnoho a tak poutají pozornost. Třeba i když takový favorit stojí v noci před obytným domem, nebo když se vrací z nedělního výletu a ze zadního sedadla na kolem jdoucí mávají děti. Že by se snad proto tak rozhojnili výjimky? A nebo mají utajená podniková vozidla dokázat, že na aforismu u nás jsme si všichni rovni, ale někteří rovnější, že na tomto aforismu něco je?